Tak jo, jak jste to poznal? No, vyznám se v lidech. No, tuhle odpověď jsem fakt nečekal. Pomůžete mi? Pokud nebudete nikde přímo uvádět, co jsem vám jaksi řekl, no, tak se ptejte. Klub, kde hraje Jaromír Jägr, mě pověřil, jo, abych ho vypátral. Co mi o něm řeknete? No, Jaromír, víte, to je lehký případ. Má výčitky, že dává góly, klasická profesní deformace. Kdy jste ho viděl naposled? Když tak o tom mluvíte, tak pak si vlastně ani nevzpomínám. Už to bude alespoň 3 měsíce, řekl bych. Je to divné, protože tady byl předtím pečený mořený. On má hrozně rád, když kolem něj lidi poskakují, víte? A nevíte, kde by mohl být? Naprosto netuším. Na vašem místě bych se obrátil na tu jeho přítelkyni, na tu Andreu. Ta by to měla vědět. Nevíte něco o té přítelkyni toho Jägra? No jistě, že vím. Chodila ke mně taky. Vlastně ke mně, abych tak řekl, Jaromíra přivedla. Pěkná kůsika je to, jo. Ale musím přiznat, že stejně jako Jaromíra jsem tady už delší dobu neviděl. No, tak to jste mi moc nepomohl, doktore. Ale i tak díky. Za málo. A kdybyste něco potřeboval, prosím, tady je moje vizitka, když vás tak pozoruju, totiž vy jste docela pěkná sbírka tiků. Možná bych si na vás udělal docenturu. No, stavte se tady, až budete mít volně. Díky. Myslím, že znám jednoho chmatáka, který by potřeboval vaši odbornou pomoc. Tak to fakt moc díky, doktore. Pan doktor mi určitě neřekl všecko. Budu na něj muset zaútočit jeho vlastní zbraní. A tou je hypnóza. Sice nevím jak na to, ale určitě si nějak poradím. Tak jo. Na letiště. Přeběhneme. Halu. Zase. Výborně. Vizitka. Tak, pane chmatáku, mám pro vás návrh. Čistě náhodou jsem si na vás vzpomněl, když jsem byl u svýho známýho. On je totiž psychiatr a zabývá se přesně takovýma typama, jako jste vy. Tady máte číslo a zavolejte mu, bude o vás vědět. Děkuji, člověče. Vy jste první, který se mnou, chudákem postiženým, má slitování. Máte to u mě. Přijďte, až budete něco potřebovat. Jo, a chci se zeptat, nepostrádáte ještě něco? To víte, ta moje nemoc? Ani ne, i když co bych měl jako postrádat. Kapesní zlaté hodinky nejsou náhodou vaše? Ale jistě, že teď už jsou moje. Neobelhal jste mě náhodou? Nezdál se mi, že by patřili zrovna vám. Tak proč mě nabízíš? Mě ne, mému ubojímu tatínkovi. Odkázala mi je maminka. Byla to jediná věc, která po tatínkovi zbyla. Vzadu je Virito Telepat a jasnovidec Filip. Jistý. To byl váš tatínek? A jakže zahynul? Letecké neštěstí? Kde pak neštěstí? Nestih je propít. Tak už je mám. Mám. Výborně. Hada, z toho si dodejte rychle. Psychiatr. Dobrý, psychiatre, mě se nevšímejte, jenom tady umístím něco. Uvolněte se, doktore, a sledujte hodinky, jak se kývají. Sem, tam. Vypadá to, že jsem zhypnotizoval psychiatra. To může být sranda. Vnímáte mě, doktore? Vnímám vás zcela jasně a zřetelně. Viděl jste v poslední době Jaromíra Jägra? Co je to poslední doba? No, tak 3 měsíce. Ne, neviděl. Tak to vypadá, že ten cvokař nekecal.
Viděl jste teď někdy přítelkyni Jaromíra Jägra? Ne. Měl jste s ní něco? Ne, nerozumím otázce. Hele, psychiatr kecá i v hypnoze. To nic, zapomeňte na to. Dobře. Dejte mi složku přítelkyně. A tady je. No, to šlo jak po másle. Tak hurá, máme složku přítelkyně. A tu můžeme vyměnit za složku Jägra. Pane, něco vám nesu. Soudní obsílku? Nejsem tady, vravil. Tak křivák tě. Ale ne, mám tu složku Jägrovy přítelkyně. Opravdu? No, tak to je zajímavé, ukažte to sem. Opravdu, to je složka od jejího cvokaře. Tak to jste se vyhrál. Něco ve vás opravdu bude. Tak vidíte. Co takhle, kdybyste mi půjčil složku, kterou máte o Jaromírovi? Ale jistě, zdá se, že jste schopný a mohlo by to k něčemu být. Tady je. Takže si přečteme složku. Tak co pak tady píšou o tom bruslícím umělcovi? Keci, keci, plác, plác, dres číslo 3, nic, ples. Fakt, zajímavý informace, nic, co už bych nevěděl. Tak jo. Vrátíme se na letiště. Proběhneme zase halou. Dobrý den. Dobrej. Potřeboval bych vědět něco o letu Praha, New York z 15.6.2000. Ano, moment. Jo, měl jsem službu. Na tom letu ale nebylo nic mimořádného. Vůbec nic. Žádná mimořádnost. Teď tam letěl špičkovej hokejista. Co je mi do hokeje? Letěla tam jedna gorila, ta mi teda přijde zajímavější než nějaká hokejka. Takže nic. Kromě gorily nic. Poslouchejte, jak jste se zmiňoval o té gorile, co letěla s tím hokejistou, kam vůbec jela? Chcete říct, kam jí vezli? No, měla si ji vyzvednout nějaká firma, co obchoduje se zvířaty. A protože na našem letišti k žádnému konfliktu s rozhořenou gorilou nedošlo, to zní dost věrohodně. Předpokládám, že si ji odvezli. A co to bylo za firmu, nevíte? Tak to bohužel netuším. Tyhle záznamy nevedem. Tak to vám děkuju. Za málo. A odkud ta gorila letěla, to náhodou nevíte? Můžu se podívat, moment. To je zajímavé, od ní. A co to je za informace? Račte se podívat sám, když jste tak chytrej. Gorila má jenom výstup, nástup není. Aha, aha, a co ta hokejka a její kuchni? Jména. Musíte mi říct jména. Jägr a Cecvárek. Cecvárek tu nemá žádný záznam. Oficiálně nevstoupil na půdu Spojených států. Nikdy. A Jägr přiletěl před rokem, odletěl zpátky do Čech před 2 měsíci a žádný další záznam. Takže z toho vyplývá, že mi ta jeho vůra lhala. To nevím, co z toho vyplývá. To si laskavě odvoďte sám. Takhle se nikam nedostanu, to je pořád hokejka, gorila, kuchař, jeden je už toho blbej. Tak zkuste ohledání na místě činu. Helejte forky, nechte laskavě na mě a nekoukejte tolik na televizi. Já to myslel dobře. Letadlo, kterým všichni přiletěli, stojí kvůli poruše v hangáru. Zajděte se tam podívat. Je to místo činu nebo ne? Jo je, díky, to máte u mě. Fajn, čas na uložení. Teď jenom chci něco ještě vyzkoušet. Když vyběhnu nahoru. Dobrý den. Dobrý den.
Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli znáte Michaela Jacksona. Ten původně černej, teď už skoro bílej zpěvák? Znám, co je s ním? Potřeboval bych sehnat lístek na jeho koncert. Tak to nemůžu složit, já nejsem kulturní agentura. Zajímavý dialog. Letiště? A do hangáru. Kam se hrneš, mladý? No, jen jsem se tu chtěl porozhlídnout. Tak na to zapomeň. Tady se nikdo nesmí volně poflakovat. Tady jsme na dodržování bezpečnosti hrozně hákliví. Ale no tak, alespoň jedním očkem nakouknu. Prosím. No tak dobře, ale povídám, ne aby slez do letadla. Očumuj si jen tady vepředu. A dál ani krok. Já bych se na bezpečnost hrozně háklivý. Techný místa by kontroloval si hází vlaštovkou, na zemi velká skvrna oleje a ve ventilátoru mrtvej pták. Super. Kus sítě. Lampičku si beru, bude se mi hodit, až budu smíchat. Můj správně zlej polde, jo? Tak jo. Jak si tu tyč? Tak, tyč. Pěkná ocelová tyč. Byl na ní omotanej kus drátu. Hele. Jo, takže co mám teďka? Síť? Do tohohle by se dalo ledaco schytit. Třeba i rýma. Tak. Teď už by to mohlo svítit. Fajn. Jo. Takže vylovíme. Ne, koukne do ventilátoru. Vzadu je nějakej mrtvej pták. Takže to vylovíme. Tak, větrák, ventilátor jedne. Ventilátor saje. Jo, a teď má foukat. Větrák jedna stojí. Jo. No, tak mi tam ale nestůj, pankráci. Nic se nestalo. Větrák jedna fouká. Super, takže teďka. Větrák dvě fouká. No a větrák dvě. Větrák dvě saje. Super. Tak to bychom měli teďka. Vložíme lampičku do sudu. Zastrčíme zástrčku. Ze sudu začal stoupat teplej vzduch. Rovné okno. Sakra, to je ale průvan. Ty dveře musí mít pokažený zámek, když nevydržej zavřený. To je smůla, no. Zafixujem zámek. Tak. Teď zatáhnem za lano. Ne, rovné okno. Tak. Zatáhnem zatáhlo. Tady v tom ohni bych mu mohl tu vlaštovku trošku orestovat. Tak. A jde to blbě. Tak počkat. Větrák jedna saje. Já to chci vidět. Ne. Už schodila. Stiskám tlačítko. Jeliene, kontakt. Člověče, co to děláte? Zážeh, příští stanice nebe, odpal nádhero. No jo, no, nemáš sedět na kartu putovací křesle. Tak jo, tohle bychom měli za sebou, tak teď si to uložím, protože tuhle pasáž jsem nehrál asi hodinu. Tak. Hurá. Letadlo? Můžeme dovnitř. Přepravní vozík. Záchranná skříňka. Do tý se jen tak nedostanu. Nemůžu prohledávat všechny sedačky. Chtělo by to zjistit, kde ten Jäger seděl. Jsou tady čtyři sedačky, to by tě opravdu tak zabilo?
Tak jdeme za naším známým kleptomanem. Dobrý den. Dobrej. Nevíte, kde v letadle Jäger seděl? Tak to bohužel. Ale jestli je tak pověrčivý jako ostatní špičkoví sportovci a filmoví hvězdy, tak určitě na místě s jeho oblíbeným číslem. To si budu pamatovat, díky za tip. Tak fajn. Teď už bychom měli vědět, kde je. Všichni, že to ještě sebrat hrneček najde. Sedadlo číslo 3. Dres číslo 3. No to bude ono. Hokejisti bývají dost pověrčiví. No tak se na to podíváme. Super. Au. Sakra. Ještě jsem přetrh ty dráty. Jinak bych se tady potně umlátil. Mrem kleště. Co tady ještě? Počkat. Kleště. Co to je, tyjo? Skřínka s pojistkama. Teda aspoň doufám. Tam je nejdu. Je tam strašná tma. Ještě tam o něco zakopnu. Jo.